teda bude zábavné. Black Lives Matter řvalí sfanatizované brněnské děti. Žádáme jejich rodiče a učitele, ať zakročí, dokud je ještě čas. Chápeme, že roky vládnutí Voxala s Holanem se budou projevovat ještě dlouho. <laughs> Black Lives Matter v Brně. Já jsem sice angličan a už tady žiju 20 let, tak mluvím docela dobře moravsky a česky. Já bych neměl odvahu jít na náměstí do Brna a začít nadávat Brňákům, jak mají vyučit a vychovávat jejich děti. No ale počkejte, počkejte, to ještě bude zajímavější. To je z Facebooku slušní lidé. Správně tak. Zvedám klobouk slušní lidé. Nevzdávat to. Potom dostanete odkaz na tohle video, to je nějakých pět minut, to je hrubě ta celá demonstrace. A tady jsou ty slušné lidé, počkejte, to si musíme trošku zvětšit. Policie nemůže za vaše posrané životy. All lives matter, jo, tady je napsané, všechny životy mají hodnotu. Správně tak, kluci, kde se mám připsat na tuhle stranu? Slušné lidé v Brně, kurva, tady je máme všude slušné lidé. To není možné, to není možné, tohle. Jo, mimochodem, tohle bylo kolem 20. července tento rok, jo, po těch kravalů, co se staly v Americe. Tady přišli letadla s americkýma studentami, připojili se nějaké brněnské pí. Podí... No, tak, tohle dáme pryč. A předtím, než udělám pár výstřihů z tohohle, pokud se k tomu dostanu. Podívejte se na tohle. Takže Black Lives Matter. jo? Černé životy mají hodnotu v Brně protestují. Tohle jsou všichni ty černoši. Já tady vidím jenom klusté bílé holky, nevidím tady ani jednoho černého. Já nemám nic proti černochu. Ty, co drtí, jo? Black Lives Matter a, an... a no, Antifa to bude další kapitola. Já teďka začnu tady mířit na Antifu Českou republiku. <laughs> to bude Saigon. Ale ten problém s Black Lives Matter, že 99% lidí, kteří si apropriují jejich protest, jsou bohaté studenti, běloši, kteří mají rodiče, kterým platí nějak vysokou školu, kde jsou absolutně ovlivněni s těma politickýma levicovýma profesorama. Podívejte, já to rychle tady proběhnu teďka. Kde někdo z těchto lidí má hlad? Nejnovější jeansy, nejnovější iPhony, tady jsou ty šuliny, tak. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, dvanáct. Ani jeden černoch tady. Tadle je možná trošku opálená. Moje první přítelkyně byla z Jamajky a potom já jsem vyšukal celou Sjedlánku, protože jsem tam bydlel pár roků. Jako měl jsem přítelkyni, tak já, já nejsem racista. Ale když někdo přijde k mojem plotu a řekne, o... No, to bude další kapitola, když někdo přijde k mojem plotu. To ani se o tom nechci bavit. Tak, jdeme dál. Kde najdu nějakého černého? Nikde. Jo, tento možná. Nic. Klusté, rozmazlené holčičky. Tak, brňáci, poslouchejte, jestli tady jsou vaše dcery, kdyby tohle byly moje dcery, ty jsi byla kde? Jo, ty jsi protestovala v Brně, že černé životy mají hodnotu. A co ty ostatní životy? Ty dělníci, co umírají, ty svářeči, co umírají. 90% statistikách je, že úrazy na práci jsou chlapy a jsou bílí, tady v Česku aspoň. Ty jsi byla nějakým Protestu. Tak, tady máš pár facek a jdi makat do fabriky. Studovat psychologii na škole, studovat filozofii na škole, já ti dám, ty zmetko jedna. Eh, akorát se bavím s mojí dcerou. No a ta největší sranda, po, eh, jo. Potom, až si pustíte to video z toho odkazu dole, jo, poslyšíte, jak tyhle idioti, ne tyhle, jak tyhle idioti dělají randál, jak urážijou ty ostatní, jak tahle skupinka tady zkrátka stojí, jo, taky na ně řvou, taky na ně volají, je pra to, tomu se říká svobodný protest. Ale to, co mě nejvíc zajalo. tyhle, li protože ty Black Lives Matter protestují, aby se ob odebrali peníze policistům, jo, stejně jak Amerika, defund the police, defundovat policie. A tyhle tam přišli s plakátem, policie nemůže za vaše posrané životy. posraní životy. Všechny životy mají hodnotu. Já si z tohohle poseru. Ha, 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 ha. no a tady máme 10 idiotů. A jestli si potom posletněte to video, oni všichni krásně mluví o anglicky. A když volají Black Lives Matter, Black Lives Matter, já tam neslyším žádný český přízvuk. To je absolutní píčovina. A kdo je platí tyhle lidi? Kdo je platí? A tohle bylo 20. července. Jo, ještě tady zvědáte pěst, jako kdybyste byli nacisti. Ty No, tak říkám, ten odkaz bude dole na to hlavní video, to si můžete všechno s celou krásou poslechnout. Ale musím vám tady přečíst, co tady bylo nahlásené v deníku. Taky dám odkaz dole, ale rychle to přečtu. Počkej, až tě znásilní, pokřikovali slušní lidé na příznivce Black Lives Matter. Black Lives Matter, Black Lives Matter. Linulo se sobotním odpolednem na Brněnském dominikánském náměstí. Kurva, Brňáci, kde jste byli? Desítky. Desítky. Desítky mladých lidí z transparenty upozorňovali na rasovou nenávist, která sice v současnosti bují převžáně v Spojených státech. Co kurva děláte v Brně teda? Ale podle organizátorů je tématem i v Brně, jo? Kurva, kde? Hesla v průběhu demonstrace přerušovali výkřiky spískot odpůrcí z řad extremistů. <laughs> <laughs> deníku, polib mi prdel, polib mi prdel deníku. Kde, kde vidíš ty extrémisty? Podívejte se na to vidět. Tady není jediný extrémista, tady je nějaká stará babička, která se dívá z balkónu a chce se jim na všechny vychcát. <laughs> No a potom ten celý článek si tady můžete přečíst, já vás nebudu nudit s mojí trapnou češtinou, že tady zahraju kousek, všechny odkazy budou dole, jo. Jenom přijďte tady k mojemu protu na Moravě, jak já mám vzdělávat moje děcka. Jo a ještě tam mluvčí, ta co promluvuje v Brně na Moravě, mluví anglicky, protože je američanka. kamarádi, musíte se v první řadě naučit, když jdete protestovat, jestli budete dělat hitlerové znak s pravou paží a pěstí nebo s levou. To je první zásadní věc, co se musíte naučit. <laughs> a ani jeden policista, protože policisti řekli, těchto 20 idiotů tady ne. Tak Češi, tohle bylo 20. července, od té doby ani prd od těchto lidek, ale já si je teďka najdu, já je budu hledat na YouTube, já je budu hledat na internetu, na Facebook, IT a Antifa. A teďka tady začneme trošku zveřejňovat, co tyhle idioti tady chcou v Česku. Ale rozmlátit všechny obchody, to by si asi brňáci nedovolili. Ani v té malé vesnici, kde já bydlím, to by si nedovolili. Já se Posel.